알구야. Musíš nahlas. Čo zajde? Seš tam. Se koukej na tu. Pojď. Cože? Jo, půjde. Řekl za tu hodinu. Kámo, tak to jsem nečekal, že ho dám. Tady tu pisovku jsem měl vždycky rád, ty vole. Tady jsi tu. Oh shit. Okay. Tady je MK velká. Já si malá, já nevím, jestli si mám vzít, ne, já si nevezmu. Jako jo. Tak já už jsem tak nějak polovičně rozehraný, víš. Já to hraju o 2 hodin. Ubral se jist. No. Ubral
taky nemoc. Tady máš to malý SMGčku, ať si chceš. Vidíš ty nebo ne? Dáš ho? Já nevím, co mám dát, až se nechám takhle. Já jsem pak hrál solíčka, já jsem dal win. A zrovna jsem vypnul stream a... Počkej, já si jdu, počkej chvilku, já si jdu pro bicu.
Pozoris, pozoris, ale dobrý.
To jsem nečekal.
kam chceš jít ty. Vás opět na mém streamu a tím bych se zeptat, kdo tady všechno na tom streamu je. Kdo tady je, ať napíše jo. Já. Díky, čum. Kam? Jo, dozadu. Dáme týpek, ale OK. Hej, kdo tady je, ať mi píše.
Okay. A já nemám zbraň. Já nevím. Já tady mám unoklý. To já nevím. Myslím, že jo, ale... Nevím. Kam jste? Nemá zbraň. Točí dolů nebo. O, oh, týpek, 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 pojď. Yes.
musíš jít. A jo, tam bylo, tam bylo. Tak se musí mít mít. Ty vole, tak to je trapný. Můžu jít. Aha, sorry. Já myslím, že už jo. Aha. To je škoda, že ty, že... Je škoda, že ty, zbraně třeba nedají do playgroundu. Shit, jsi tak málo háp. Shit.
A dobrý. A ty mě? Jak? Oh, din de. Já píšu Martinovi. Počkej, jo, to je. Martine, tady ti říkám na streamu, žádný duo s tebou nejdu, jo. Protože já hraju s Filipem, jako, a... Filipe jsem měl domluvený jako první. Jo.
Jo, tak ty takhle. Jo. Neboj se, to poznáš. To poznáš. Asi šel ty chuligán. Já nevím, kde to je. Co to kurva bylo, já jsem si ani jenom netrhnul. Za 263. Kousek. Počkej, já píšu Martinovi. Mě to nikdy někam jde. Martin píše číslo. Jo, zdar Martin. Cože ty nevidíš? Hej, ty nevidíš, já tebe ne. No a kuču, já už víc nemůžu, protože já bych jinak spadnul. Já bych, je jinak. Hej Martin, my to vidíme ve 25, my jsme teďka začali. Lefněte to plus, píše Martin. Lefněte to lefně. Martin má třeba witch. My to lefněme ve 30. Ty jsi takový chuj! Tak zo, lehněte. Nebudu disívovat a dočítat. Už jdu.
Cheers. Já jsem to líp. Počkej, ti něco řeknu. Hej Martina, tak už jsme tady. Zavolej. Hej, klobásníku, já volám s tím Filipem. Píše. Že máš zavál do skupiny. Kolik tě má rozbitek telefon a když tím pohne, tak tě nebude radíjet. Že tam máš zavolat, že? Nebude volat na hbitý telefon, ne? Víš, co je hezký? Že jak já streamuju, tak Martin bude vědět, kde já jsem. Nechám zaplit. Ať se kouká, víc se mě to jedno. Zabil.
No Martine, co to bylo? Jsi nečekal, co? Sorry. Sorry. Martina, to jsi nečekal, co ty? Dostal na hlavičku. Help, help, help. Neměl náboje. Oh shit. Martina! Martina, nezlob. Dostal devítku. Slyším ho. Au, oh, už vím, kde je. Dostává bídu. Škoda, že se nepočítají ty killy. Dostal za 110. Dostal, nemá shieldy, nemá shieldy. Já jsem mu dal za 110. Teple psák, teple pisiny. Tak počkej, už tam jdu já. Vím, už tam jdu já. Pindur. Ne, on tam spamoval. Tam taky umřel. Bacha, bacha, bacha. Umřu. Ušaně. Buzeran. Je, čau Martine, o mě se bude na tom na YouTubečku. Plesím v kapáček. Zkazné slovo. Pohoda.
čau. A bez on, on to asi lívnu. On tě zabil. Takže je v krámku, jo. A počkej, já už tam byl. Už tam byl. Pojď to dáš. Jo, počkej, počkej, já snipnu. Jsem malem zabil. Tě zabil, jo. Tak to je hezký, to vzadu. Na té skále.
tebe, jo. Na skále. Ne. Pojď ke mně. Mně na tý skále je furt. Dosta bílů. Já to tam byl. Martin, jsi nějaký easy dneska. Dosta bílů. Jsem zabil zase. Ne. To se koukej k něj na streamě, to je jedno, uvidíš, ne. Tak pojď, vykoukni no, pojď. Pojď. Můžu 150 si mu shieldu. Nemá shieldy. Na, Rašuje. Já ho... Ty krávo. On to leftnul. Ne, on flyje nějaký tým je to. On čo do jiného týmu. To je nubák. Je u mě. Já jsem přebíjel, vole. To je koza. Já nevím, kam jsi šel. Kam šel?
Já čekám, až na ně vystřelí, ne? Já už vím, už vím. To nehraje Martin, takhle easy nemůže být Martin. Já, ty jsi s ním. Já vím. A prostě jsi...
letí pryč. Nevím, někam dál letěl. Já střílím jen tak, no já vás nevidím. Martine, Filip by zavolal do skupiny. Martin, jak si dostával dneska bídu?
Martina, že se asi zlepšil. Protože já jsem byl... Protože já jsem byl rozehraný, když jsme hráli s Medim. Hey Philip. Okay. Yes. Tak já jsem to lefnul. Já jsem to lefnul. A že ty jsi koukal na YouTube? To nestih. Jaký, prosím tě? Mně se líbí. Tak na tebe jít. My jsme v dásce, tam dolítneš. A tam.
jsem skočil. Kdo? Neymar. To taky chci. Prodá, že mi prodá. Koupím ti lízátko. Hej, mám vypnout stream, nebo mám nechat zapnout? Já to řepnu.